Můžou umístit jiné dětské skupině, než teď tady? Budou, samozřejmě, jakoby tady těmi projekty budou bude svůj mizet, ty dětské skupiny nepřibývají, takže tam bude větší jakoby nápor, samozřejmě mají přednost tím místům. Ale samozřejmě je možné, není to tak, že do toho si chodí pokud ani, nebo i to tam bude taky chodí lidi, jakoby. Ale takže jakoby měli by šanci ty 4 děti dostat se do jiné dětské skupiny? Jakoby to ale jsou nezvětší, kde různě jsou ty nabídky těch dětských skupin. Že mi se původně vidělo, jestli by se zachovala nějaká ta kontinuita, aby to tady pokračovalo do doby, než teda vystavíme tu novou budovu nebo rekonstruujeme za rok tu dětskou skupinu, ale opravdu, když to přijde, tak jako by neekonomické, zvlášť když teda je možnost využít prostě těch mikrojezdí ještě jinde, tak opravdu nevíme, jestli ty rodiny budou ochotny ty 2000 třeba platit. To jsme našli rytinku, ale tak jsme jako přišli z toho, že prostě obočíme, museli žádat do dotka, my tady, když to nespali, tak v podstatě budeme mít akorát o tom mít práce, my tady schované nic nemáme a je to, nechceme to rozhodnout my, že to tady, nebo v podstatě přijde nám to, abyste by o tom nevěděli, tak proto je tady jakoby ta žádost. Pokud vy se rozhodnete, že ta služba tady tak chybí a potřebná, tak bude to muset podpořit, anebo nebo ne. Jako nemá větší smysl jakoby pro nás to na chvilku opustit tady do toho a třeba si jako skupky zkávají tam uvažovat prostorem hodnějším pro to a pak pokud to teda je to na chvilku. Tak my teďka chystáme jakoby ten, že to tu pekárnu nebo jak řekl dávno, takže připravujeme na to, že bychom vybudovali tu dětskou skupinu jako podle těch pravidel jako místo a myslíme si, že to by vždycky by bylo. Já jsem to ještě mám paní učitelky ze školky, ona říkala, že především ty dětské skupiny jsou pro ty děti, které ještě nemají nárok na školku, že do školky se může rok 3 let, a takže ten zájem je v této oblasti, že ty mají může lidi 3 let by umístěvali ty děti do těch dětských skupin. A jaký je problém za tu kulturu? Tak my máme jsme provozovali 900 zařízení, v současné době provozujeme a máme na ten personál. Oděláme to 5 let, tady jsme viděli 5 let, takže po obci jsme je nechtěli, přišli jsme si všechno s podlem. Takže bohužel, kdy oni mají smlouvy do konce června, takže oni budou na ten práv. Ještě jak bych zmíním tady, v podstatě ten příspěvek 10 000 korun je na děti do 3 let. Jo? Jak už to dítě je, ono je to přesně dané, kdy má mít dovršení těch 3 roků, jak to takhle bere. Ale pokud jsou to starší děti, tak ten příspěvek už je pouze 341 je 24. Takže my jako to směřujeme na to, aby to byly opravdu děti do 3 let, které nejsou přijaté do mateřské školy. No, protože pak zase tady už to ekonomicky taky musíte vycházet. Starší děti do 3 let. Ale když to můžu říct, že to vlastně není úplně české dobře, že to bude teď polní rok. Je dáno, když je to dobře, to by ano, ano, to je přesně nějaká metodika. Takže to má někdo třeba 3 roky letmou, když koupí ho na letmou, ale tam už je to na několik let, ale tam už je to takový. Jo, to může být 3 lety dítě, ale úplně vlastně ten parametr. K tomu provozu těch mikrojezdí, nebo z jakých podmínek by šlo, jak to prohledal. Samozřejmě, to není to levné a to rozhodnutí je na to. Jako my se asi můžeme bavit o nějakých jednotlivých položkách, jestli tam je v nějakých procent, no, ale to neřeší. Jako to jsou jednotlivý proces, které by se dali, jo, ale to... Jo, jak my ušetříme 2000 na účetní, tak to pořád neřeší prostě položky. Ale to mě řekl, že to je drahé na jednotku, to je jasné. Můžeme vědět, jenom to info, můžeme vědět, když byla doba covidu, ty školky fungovaly, ty mikrojesle fungovaly, platili se učitelky všechno, nebo nebylo to? No tak, když byla doba covidu, záleží podle těch nařízení, nebo podle toho, jakoby vždycky byla snaha ze strany státu, aby tady ty školky a tady ty nařízení pro děti děli, jo? To znamená, samozřejmě mohla být nějaká, mohla být karanténa, mohla být chůvy v karanténách, takže byly extrémní případy, kdy opravdu jakoby ty chůvy byly třeba doma, ale nějaký karanténní chůvy nebo tak. Bylo stejně jak to, všechno fungovalo. To funguje vlastně i napříč prázdninama, napříč akorát vlastně ve státní svátky a ve víkendy to neběží. No,
ale byli jsme financováni 100% jakoby z zdrojů, to znamená, že potřebovali jakoby bohaté doby skončily, přijal se zákon o dětských skupinách a ty mikroelektro se transformovaly do těch dětských skupin. Takže tolik. No, jestli můžu, já jsem na to šel z opačné strany, já jsem se šel si zeptat těch maminek, jestli by měli zájem o to teďka, kdyby to bylo o 2000 dražší, v podstatě teď to není zadarmo, tak některé ty mají problém, některé ne. Jediné, na co jsem narazil, je to strašně moc peněz, jo, to řekněme na rovinu pro 4 děti. Jediné co, když jsem byl ohledně jedné maminky za ředitelem školy, tak ten se přimlouval za to, že bychom to mohli nějakým způsobem udržet. Že má snad jednu učitelku, která to používá a nutně jí potřebuje, že učí ty ukrajinské děti, ale v podstatě, když jsme se bavili s Mušem Sušilou, říkal, že teoreticky možná je možnost někde jinde jako učit, asi, že? Proto, že to tak řada on věc na škole, že by tu učitelku tak potřeboval a že pro ní to stěžení, jo, ale tak to je jeden člověk. Prostě. Zastupitel jsem obce schválil dotaci pro místní akční skupinu Rožnovsko, zastaný spolehně Vašová 36, na provoz dětské skupiny Vašové vydobí 1.12.2022 do 4.8.2023 ve výši 192 000 korun, schválil obsažení veřejnoprávní smlouvy do poskytnutí dotace a pověřuje starostu pod tím smlouvu. Brány, které tam jsou kromilé, zapytalo tam už další dobu a je nutná v tom bloku dopravu třetí tempu, protože se jedná o havarní stav, takže schválili jsme a ta nabízená cena byla do 7 tak jsme zvolali ten vzhledy do zapytalu, zvolali jsme třetí dobu. Máte rozhodnout, že je to havarie, ale schválili budou lepší změna, je to bude hodně schválit 40 tisíc, teda odměnu, aby jsme mohli objednat zakázku a podle rozpočtového opatření jsme schválili další 30 tisíc korun, jsme potřebovali celou službu školu částku. Tady je 30 tisíc korun na tom prvníku příjem nárad a rozpočtování prvníků, prvníků použito na navýšení pomoci celoženské republiky, hlavně na právě na ubytování a energii. Teď po druhu už tam přišel určitě dva firmy, ale to je vlastně. Ukrajinců. Má je, existuje nějaký plán, nebo je třeba
obecní nebo z kraje, když by se třeba i se pustili do rekonstrukce kláštera, aby jsme chtěli zvolnit, kam se přemístit, nebo nějakým způsobem se bude přemístěvat, nebo jestli funguje, nebo existuje nějaká strategie v kraji, když by někdo potřeboval už ty objekty uvolnit, kam se bude stěhovat. Žádná taková strategie není. My máme ty smlouvy, třeba co máme ten rozhodný, potom kdy já to vyvedu, když se ho představil, vlastně tak to máme nárok. To znamená v tom klášteře, ty klienty to vyzdí vlastně, že tam vždycky na kurt, je to nějaká rozhodná úžasná pomoc a mě vždycky vysáhně v tvoje čeho. Je pravda, že člověk na tom klášteře si myslím, že to si nemáme, nicméně od těch lidí, kteří by byli ty rodňáky, kteří už se vrátili, kteří se zahájí, kteří pokračovali dál za hraničí, vlastně toho roku, já to taky objevám, jak mi pan Michal víte, že do Jistánově, takže ono se to nějakým způsobem, kteří to vychytali, že ale pořád to bereme tak, že je to nějaké dočasné vychytování a my máme ty informace, dobře to bude ten kraj v podstatě platit a jak to bude dál. Pane Michalče, že máme teda jaký počet? Ano, už 26. 26. A kdy ta zvýšená energie jsou za jaké zhodí? Jakože tak, ne, ale tady, když tam nebyly, až to byly zvýšené, protože tam bylo to muzeum do... Oni byly zvýšené tím, že se zvýšila cena. Jako, oni to byly více, protože to byla větší, ale ne to, protože to bylo to. Ale když tam bylo to muzeum do ty energie, to tam bylo to víc časný? Jo, muzeum to pokrylo, to je jako je pořádku. No, ale to vidět potom na spotřebě, kdy začaly jemlivy, aby se viděli zhruba, kolik nás to bude stát dál třeba. A jestli se tam topí a vaří, to je super. To by možná nebude, to zapisuje každý někdy, že já to vidím na fakt, že jenom na to dobrý dál. Máme ještě regulovat, jestli tam třeba člověk nepřidělají tam třeba potřeba technicky. No, jo, je to prožívat, ano. Tam to jsou obrovské skoky, když přitopí postupem, moc si říct, že to jsou, takže možná to na to smysl, že se to mohlo aj to. To si myslím, že tam se nepřitáhne tak na procedu. Ale ovládání je jenom ten moment, co má na děti, jsou tam děti nebo procedu. Ale jestli je plynový kotel, tak to určitě jde na epitermu a Jarek má epitermu, tak musí se nastavit na tomu. No tam jsou děti, víš. Takže to opravdu je to tam. Není to úplně tak, že jim to nějak jenom oni se aprendovali sami. To první příjemný, tak to bylo nějaký majitel právě taky na Ukrajině, který s tím antizacem a tam jsem si hned nastoupil, tam bylo vyšší do těch lidí stavatelské, kde vlastně pracují roky s tím a tak, takže byli to prostě větší kvůli zpátky, takže jsem tam dal všechno, protože ten den dostat trošku ale to je jak to je spíš tou cenou, že jsem končila. Jinak tam se jim na 50 tisíc, jo, je to za ten rozdíl v tom řinku, ale je to i ten podnik, který má nějakou, nebo že mají společnou podzavu, a tam se nějaký vyrožilo, a teď tam dělali, protože oni, ale po momentu teďka tam to bylo napojené z toho hlavního přívodu, které tady v a bylo dosáhnout do toho podnosu. Tehdy se to udělalo, když Jirka Šimčík to projektoval ve normálně, když někdo měl problém s pravým povolením. Nicméně teď už se připravil ten nový projekt na kláštere, tak už jsme na to byli dovolení, že to tam nemůže být, tak se dělá nová plynová přepojka pro politické hodní stáry, takže to by má, bude mít službu na něj přepojky, až to bude čekat na ten nárok, na sajtu, který tam měl hodit. Takže bude připojený pár, že to bude dělat tak. Jenom jak tam není v rámci toho třeba jako malá hotel na Podusu, To měření svůj hotel, ale tam hlavně počítá byla jenom. Jako měření bylo ve staré hotelně. Ale když měl své podružné měření, takže dal, jako dalo se to spočítat, kolik ten podružná. Jako každopádně celkově ty energie ještě přešly nahoru. Jo, já už jsem na to upozornila i na jednu díle, že vlastně ještě jsme měli loňský rok v létě, extrémně léto a program byla až od ledna. Stejně se to teplo zjevilo dvojnásobně. Takže a teď určitě viděl, že to je na úplně. A to jsou víte, co jsem říkal, ten projekt vlastně asi není připravený, je připravený na lidi, co to nečeho padla. Na to je taky na plně. To je jako asi se to nezmění a ty ceny teď skočily, protože na srpnu.
elektrika je drahá, myslím, že to je takové předpovědčí. Ale to vyrobit jste na mě, že jo, když to, protože ho půjci a dokážeš to vyrobit, když se to bylo tady potřeba, jo? Opravdu vidím tu největší přínos, vidím v tom dosažení, že pokud mám fotovoltaiku, pak mám nějakou baterkárnu a pak mám fotovoltaiku čerpadlo, které se snažím krmit té baterkárny, tak tam je první vždycky z toho, že jsem si vyrobil základ, že z toho, že z té 1 kW té elektriky ještě vyrobím 4 kW toho tepla. Ne jenom jednu nějakou větší dobu, tak jak to říká ten pan Tudzevý, ač je to levné, teda jako dostáčně, tak to je to levné. Ono jde o tom, jestli se nám podaří třeba vypracovat po etapách a jaký klášter, ale potom udržet ten provoz, ten bude teda hodně nákladný. No, nevím úplně, jak budeme moct marketingově všechno využít, aby se nám to vracelo zpátky, protože tam se ty představují třeba nějaké práce a zkoušky těch energií, to má myslím, že jaký odpověď. A uvažujeme o tom, že se to napojí z toho trafa zase z našeho, nebo? Ne, to právě ten klášter má svoje trafy. On má trafo, ono je vlastně tam na tom polí, na tom klášterem. Takže on je naplně, a ta fotovoltaika, to jsme uvažovali tady na tom průmyslu, tam je to prostě všude a ten výstup, když to nedovolí pan na stáži, tam není, kde ty panely dá, to by to museli opravdu přepojit na tu školu. Já ještě jsem zešli v řadu těch, kde se dá, to byla ještě varianta. Protože tam to tak není daleko a je vlastně přes to pole do toho trafa. Takže to je ještě malý a vlastně není rekonstruovaná a dávají na rekonstruovanou výrobu. Každopádně se to má nevěla velice, když se dělá do týmu, když se začít vyšetřit. Je vidět, že tam můžeme jít ve škole, jo, že se to stejně možná při stejně začal tady chvíli vyučování na učení. Nejhorší je, že když jsme jaký spolní tady, tak v těchto lidí, v těch nájemných bytech, se to prostě nedostane. Jo, protože vlastně to není vyřešené, my jsme firma a v firmě nikdo žádnou zlevu letu nedá. Jo, takže tyhle lidi nemůžou prostě očekat, že dostanou nějakou úsporu. Ale ani nedostanou, jako svůj počet, že to vedlo tady na to, že jako jim to musí zvednout tak. Jasně, ale jako i ten stát, když to bude dotovat, že bude dotovat za paní rodinné domy, tak prostě ty skoče od domy, tam zatím neřekli, že by to nějak já se domnívám, že i ta biomasa je docela specifická. Vzhledem k tomu, že ji máme doma, jo, taky jste to máš z teoretiky lesů, které to umíme naštěstkovat a umíme to rozkájit. Tak hotel nemusí být zrovna součástí objektu toho kláštera, že to může být samostatná stavba, stojí 40 metrů od toho a může být od toho. Pokud nejste to roztažené odbory, že když jsme se pustili i do takového odkopení, kdy víme, že si prostě zatopíme vlastní palivem, tak nemusíme tím zrovna jakoby mít ten památkově chráněný objekt. Myslím, že bych to chtěl nějaký nám ten počkut. Čak já to bych právě chtěl ten tak. To bude dvě ty nějaký. Ta první myšlenka byla v tom, když ta šeptová kytarla, když se začínalo s tím. Ne, to upadlo už, protože to je pryč, že my nejsme schopni podmínky, byla levná elektřina, tak jako tak
ta ekonomika z toho jako vycházela úplně jinak. Dneska situace jinde, si musíme uvažovat jinak, jako to je jednoduché. A všechny. Vůbec jsem myslel taky vlastně, kdyby si udělal tady, jak by je důvodel, kdyby si udělal tady ty dva objekty. Tebe je úplný okaz, když jsme budovali nedávno zvlášťovali škole, tak to je tady pan Zemí, který je nekoho do Štěcku, nebo to ono taky nějaký, nemáme s tím ty zkušenosti, ono to taky není tak jednoduché, že mnohem, že byla zkušenosti v Plánovicích, ani to tak trvalo dvě zimy, než se naučili s tím, jak tam, že měli větší problémy, ta Štěpka musí být zkušená, s tím musí být zkušená, musí být někde halby toho, kde to prostě bylo vyložené, jo, že taky to prostě chce svoje a není to prostě všechno, že už to ukáže za darma jenom a tam všechno tam má. Takže všechno má svoje, ale... No, tak já si umím představit, že třeba na kompostárně, pokud byste tam chtěl zaměstnat pro tu kompostárnu a současně by měl příprav z té štěpky, už by to bylo na to, že to je tam to na to, lidí jako časový síly. A poté jsme to taky neměli mít ten prostor, že na té kompostárně. No, situace se nám mění a měli bychom to právě udělat. Já si myslím, že bude dobré ten energetický posudek nějaký, jestli se mu na to dotace opravdu někoho najmou, vyřídí tu dotaci, já to někdo třeba to posudek vypadá, po to by Česku nemá na to vůbec propočítat, co je lepší to dotace. Dobře, tak to zamluvíme, takže rozpočtové opatření číslo 6 bereme taky na vědomí. To bylo mě, a můžeme bez pak. Tak, to je pan Molek, prosím. Takže to byl první, já chci zrovna budu kde byla podstána jako nutnost řešení té havárie a přechy na mužské projekty ve výši těch milionů z čeho ten specifik bude docela dostaně. I přihlednutí k tomu, že ta přecha byla v podstatě před pár lety rekonstruovaná, když tady prosím vám to ukrufovat cenu usrpněte, ve kterém to bylo v roce 2014 nebo 2016, takže tam musela zaprvené na to jako jednou ta ruka a v podstatě, že jo, tím chci říct, jako, že my obec, když něco si nechá realizovat nějakou stavbu, tak asi nepředpokládá, že to vydrží jenom tu obvyklou dobu záruky stavět 5 let, ale mělo by to vydržet v podstatě desítky let, jo, a tady je to docela to strašná zpráva, teda, že ta střecha je komplet prostě špatná nebo obecná a ty náklady na to je otázka, kolik to je teda metrů čtverečních, že se to vyšplhalo na 70 tisíc a je docela taky dost zarážející a pak bych poprosil o nějaké přesnější informace, jako jak, jestli se na to přišlo teď náhodou, přece když někde zateká, tak je to většinou dlouhodobá záležitost, objeví se mapa někde v jednom místě a ti lidé, kteří to užívají ten prostor, tak si to snad všimnou a měli by na to upozornit, dá se to řeší jako zárodku, že ne? To jako za 14 dní ani za měsíc, ani za půl roku by nemělo dojít ke vzniku. Tak podle toho, co to vypadá, tak už tam muselo zatekat snad jako několik let, jo, a dalo se to řešit za podstatně nižší náklady než teďka, teda jestli to teda opravdu smíle, jo, by dobré k nějakou, když teda se tu něco o něčem takovém mluví a to by to se požádá, jak se k tomu vyjádří a něco schválí, tak třeba nějaké foto, jak to teda vypadá, že? Ten, stávající stav, jestli je to opravdu tak vážné, jak to prostě vypadá, ne? Jenom prostě dodám ale prostě souvisí to s tím, tak já si vzpomenem většina z vás, tak jsem tenkrát jako poukázal na to, že je tam sporná, teda ta impregnace, která byla fakturovaná tím odpočtem při té realizaci, opravy té střechy, a byl jsem jako odbyt, že to prostě impregnovalo, že to firma samozřejmě impregnovala, jo? Že já jsem jiným. Já se jenom k tomu připojím a dodám, že jsem se jako zaměřil hlavně na ten nadšiknou střechu, která je vlastně pokryta tašou. To tady se jedná o trošku jinou střechu
ale jako vidíte, že to možná trochu souvisí, jo, tak pokud tím by tenkrát byl, že je správně poctivě nainfragnované, tak to by asi tak rychle nezmíli, no, tak to jenom třeba i tam myšlení pro vám. Jo, já a poslední, pardon, omlouvám se, jestli teda ta částka už vychází z nějakého zpracovaného podrobnějšího položkového rozpočtu, anebo je to jenom odhad, že to někdo odhadl, že to asi bude stát jako 700 tisíc a jo, anebo, nebo, pardon, jenom to doplním pro vysvětlení nebo pro představu všech, jestli se to opírá prostě, že tolik bude stát demontáž, že krok bude stát tolik, že se plná informace a tak dále, jako jestli už je to založené na všech těch konkrétních položkách. Takže bohužel se nikdo si ty nevšimnul, asi si tam teď pravděpodobně, ale bylo to jednorázově prostě po některé dešti, kdy tam přišel pan Dobeža a byl tam opadala smalba a ve světle byla voda, takže nikdy si přesně dřív nevšiml, že se tam zapekalo, ale to byl něco dlouhodobější problém. Ta, tady je vidět od kroupy, že ta polie byla poškozená i od potrpovící pravděpodobně. Takže my jsme to posílali na pojišťovnu, nějakou část by měla teda zhradit ta pojišťovna, nicméně ten rozpočet je maximálně možné vyšší, protože samozřejmě tu střechu, jak vidíte tady, oni sice toto je to světlo, kde bylo kreatičárně, tady je ukázka toho, jak to tam vypadá vlastně, že ta odřezka tady je zbývá, že je zavřečené i do té folie, ale protože není schopný nikdo ten rozpočet udělat, protože se to neodkryje celé, tak pan Barakka, který to bude provádět, vlastně to na ten prostě maximální možné verzi, kdyby si to musel udělat opravdu druhé, takže pokud to opravdu se bude muset dát četkorové, tak ta částka bude vytvořený, když ne, tak bude jednější. Jo, konzultovali jsme to s panem Kericou, takže pan Kerická Polanko bude klíč, vlastně to bude pozorovat a má další výkonu, ale to bude klíč. No, takže to bude klíč. Dovolím, že si můžu ještě jenom krátce na to zareagovat, takže můj, jestli s dovolením vám může teda posílat ještě tu fotku z toho interiéru, jestli tam patrní nějaký, jako, jak můžete to teda dostat toho poškození, jo, protože původně, jak to bylo tady na stíně, tak bylo řečeno, že je kompletně to zmílé. Otázka je, ta, je tam prostě nosná konstrukce. Já jenom řeknu takový potřeb prostě z firmy, která se zabývala hlavně zejména plochýma střechama, případně i fasádama, kde to, co bylo na denním jako pořádku, nebo prostě byl to hodně využívaný materiál tady ty folie, důvodů jako dostupností na obrovský halách, kde jsou prostě rozměry prostě 100 metrů, případně i víc. Takže se jedná jako o 10 000 metrů čtverečních a samozřejmě jako ta folie je v tom, že je relativně levná a dostupná, ale toho se občas stane, že se tam utvoří někdy nějaká dírka v trpění, ale ještě to není důvod, pokud tam protože se právě jedná o malinkou dírku, je to opravitelná věc tohle, jako jo, a když to tam třeba udělá nějakou nedbalostí, třeba nějaký řemeslník nebo kdokoliv, kdo tam dělá nějakou údržbu, spadne nějaký hřebík zašlapného, je tam, je, objeví se tam dírka, nebo jestli například se krupou vidí, tak přece na zároveň měla by být zase nějaká deklarace výrobce, že vydrží jo, ten jeho materiál, obvykle dávají třeba těch bezpečná životnost. Takže ještě se zvedeme tohle cesto, jako ta možnost té opravy může být daleko nižší, to bylo méně než tady se zvedeme ceny, pokud se tam udělalo opravdu jenom pár děr, jako jo. Dobře, pane, jo. To můžeme, jako děkuju. Takže dostáváme se bodu 37 a to je pojednání rozpočtového opatření číslo 7. Můžeš tak, tak těch něco zpívat? Tam vyhodíme ty a my jsme tam tady dostali na daň přímo za obec. Je tam už jen účtenka, která podala takhle přednání 2 miliony 0,52 korun. Jo, je i do příjmu, i do výdajů, nic neplatíme, je to jenom účetní údaj, musíme dát to přednání za tu obec, je přímo,
ale jsme to prostě to příjemné. Takže tam bude 2 miliony 0,70 a 0,50. Tady je ten tenisový klub, tady je ten přerok těch rezervy 2 milionové, tady je to skupinu na to dáš inovativní důležitý kulturní dědictví Grunkarského kláštera za Ševeča, vlastně prostředku dotace fondu EHP. Píše tady, že projekt poběží do 4. měsíce roku 2024, celkově vlastní prostředky jsou 460 akcí. Já nevím, kolik budou letos, jo? Úplně záleží na tom, jak se bude první časový harmonogram, tam mají dělat nějaké webovky a to, takže to je takový odhad, který se potom bude měnit v průběhu toho, jak, jak poběží ten harmonogram. Souplnosti vlastní prostředky zatím, protože rozhodnutí o dotaci čekáme, mělo by být vydané každým dnem, včera úsporem do maja. Ty ptala, říkal, že čeká to opravdu každý den, takže až okamžik bude přijde rozhodnutí o dotaci, tak to bude další na mého. Já chtěl to připomenu, že jsme žádali dotaci finančních fondů vlastně na takové propagování toho našeho rybářského kláštera. Mnozí nám na to přispěli, měla by vzniknout mobilní digitální hra v 3D formátu, která bude v tom smyslu, že návštěvníci budou mít stáhnout telefony jako aplikaci, budou to mít poukolí kláštera a budou plnit určité úkoly, které jim přibližují ještě historii toho místa, tak toho rybářského řádu. Do zkrátka se zapojí Matice Vašovská, je to garant toho, aby někdo bylo historického hlediska hospodář, a dětský domov je zapojený, kde by se měli namalovat nějaké postavičky na mobilě, případně do zkrátka je na čárce Červovat, jak možná zapadný pracovníka, který bude to starat a bude zajišťovat přednášky o historii, vydání publikací a webové stránky toho kláštera. Takže projekt je už 2 roky a měla by být především teda vystupem dálka digitální hra, webové stránky a kluzky, přednášky a možná i propagace, které se bude vystávat toho Varnštajna a všechno to bude vedet kluzky, které se provede i toho kláště a toho místa. Tak, to je to mikrofon. Tak to je to, že jsme tady vlastně přesunali na Šeleš, ne? A tím pádem bychom vlastně tady opravili nějaké prostředky. Tady jsme měli vlastně masky přesně do dodatky a protože jsme tam udělali nějaké úpravy, tak jsme nakonec to, že nemůžeme ty prostředky vyčerpat z toho dotačního titulu, takže nahoře zůstávajte masky a budeme žádat na jiné. Tam na vybavení mateřské školy, kuchyně, na konvertomaty a další zařízení. Ještě jsme měli připravené dotazky na Pantrek, nebo projekt na Pantrek, to nám ale nevyšlo, teďka se stále to vytvořili, že jsme tam postavili ten Pantrek jako první takovou vlaštovku z toho podobného areálu, takže to tam asi nebude, my jsme měli tam ještě Pantrek, tak jsme stále to pekli, takže nám to... Takže tady je to říct. My jsme ještě k tomu opravdování DPH, takže ještě nám se akce vrátí asi 10 000 Kč na DPH, protože je to prostě pan obecní, to už žádný jde akce vlastně z toho možná pochopí, takže to už ještě za to bylo odpustovalo. Ten přebytek naší prostředku bude menší od těch 192 tisíc. Já vám to nechci zopatit, opravdu rozpočtu opatření a pošla to na to rozpočtovalo. Takže jinak naši matečka se zde, protože mě tady to učinu, máte vědět, tam pomožte. To je nějaký dotaz, ještě to tam? Pokud ne, tak to všichni. Prostě by to chtělo zvládlo rozpočtové opatření číslo 7. A to je závěrečný účet Združení oceníto regionu Cetinsko za 2021, který máme na vědomí.
Ne, tam akorát bych měl to spalovat ještě vlastně na to galerisko, ale ty budou mít vámu hromadu až teď na stavu 4.6, takže tam je to ještě neschválené zatím, takže teď je to blízko, že když to mají za sebou a to galerisko potom mám tam na vědomí až tak, že už je jedno dělení, které budu to. A to bereme na vědomí, no to je vlastně. Ne, to je na vědomí. Obojí. Takže. Takže to druhé, to na vědomí teda spáváme dva věřečná počtu, takže půjde a zprávě do komise, jsou tam nějaké vzady, které za to bylo podpozval na vědomí schválení zprávě do komise, protože měl předvíčel regionu technické a výsledky kontroly hospodaření majetku, protože měl kontrolovat regionu technické a je finanční prostředky dále vědomí. Dostáváme se k bodu 4, zastupitelstvo výbory. Tady jsme dostali zápis 7. a 8. zasedání kontrolního výboru obce Zašová, konaného 24.6.2021 a 5.9.2021. Přiznám se, že nevím, jak se nám to tady nestalo, to bylo vyskupení na nějaké moje, že to řeky další pak nemůže, že to už bylo dobrá. No to bylo vyskupení na vaši úplně, protože také další číslo 8 a normální tady nemusí. Ale nepochopili jsme to za pět číslo, které stačí, když jsme si udělali číslo, že taková dohromady. Ne? Jo, to ta výjimka. Paní právě vzala ten zápis číslo 8, tak já tady poslala, kdy jsem to poslala, ale vždy bylo jsme doprošli k tomu, že jsme mi číslo na tu pěkně nemáme. Ten to vždycky to bylo, ale o tom, že tam nebyly vůbec žádné požadavky na hospitalstvo ani na té připomínky. Takže není tak jako závažnou ale myslím si, že to půjčky jako já se přiznám, že ten kontrolní výbor mě přijde tak, že vždycky se tady akorát dá někoho do hospitalstva a jenom jednou se stalo, že jste nám odpověděli na ty jednotlivé body, které my tam máme jako připomínky, ale na žádný jiný zápis jste nikdy neodpověděli. A já vždycky jsem chtěla, abyste nám poslali odpovědi, jak jste se vypořádali s připomínkama. Myslím, že to prostě pro mě jedna z zápisů, tak to nestalo. Takže já se snažím si zápisy dělat dost podrobně, jako myslím si, že to je takové jakože počtení, protože tady to je někdy taková různá. No a věřím tomu, že jste si zápisy přečetli, já jenom vlastně musím zhrnout, že jsem zápisy číslo 8, tak probírali personální audit, který jsme dostali nějaké zjednodušené formě, tam tenkrát byl na tom zasedání pan Děhan, který nějakým způsobem taky komentoval, a pak jsme tam probírali rekonstrukci školy. Za rekonstrukci školy, protože to dělalo EPI, tak já jsem víceméně jako se zdržovala jakéhokoliv hodnocení, takže vlastně to celé probíral pan Skalka, ale přišel s tím, že ta probíla byla na požadované kvalitě a za předem vysoutěženou cenu, a takže s tím neměl nějaký problém. V tom zápise číslo 8 jsme probírali vodohospodářské opatření na vesníku a v podstatě jako to se vlastně probíralo se celým tím celou tu dobu, takže už nám nezůstali potom čas na ty další, které jsme vlastně probírali po to tom zápise, takže to je všechno. Já jsem byl, když jsme dostali ty podklady, tak jsem byl hodně překvapen, že jsme tady dostali jako ročnímu výročí právě tu zprávu z toho 7. jednání kontrolního výboru a nevím proč, z jakého důvodu pak to nebylo pojednané už v loni, jo, v nějakém zastupitelstvu, protože... Mě akorát vadí, jo, když se jednalo o personální auditu, já jsem tedy taky chtěl ten personální audit vidět, nevím do teďka, jestli je na Svíclo nebo na Ležato, protože jsem do něho mohl akorát nahlédnout, ale stejně jsem nemohl nic k němu říct, protože všechno bylo tajné, jo. Takže teďka kontrolní výbor si se dostal nějaký personální audit, jo, no tady je to napsané jako jo, ale mě opravdu zarazilo tady některé ty výsledky toho auditu, co tady je napsané,
nesystematické zadávání a řízení úkolů, včetně duplikace. Manažerské řízení obce je spíše nesystematické, o spolupráci jsou častěji požádání ti, u kterých je lepší vztah nebo neodmítnou spolupráci. Zadávání úkolů často dle náplně práce a daných odpovědností, ale je ovlivňováno vztahy, což vede k duplikacím prací a úkolů a k chaosu skrze následné řešení. Prosazování kritičtějších témat je upozorováno z důvodu nepopulární konfrontace ve duplici. Já bych tady toto věděl dřív, ne teďka, tak bych, nebo já bych asi urovnal si stůl, spasnul tašku a šel bych, řekl bych ahoj, a nebo bych se podle toho řídil a žádal nějakou aspoň změnu. Jo? Tady se stala spíš třetí věc, utajit to. Jo? Takže toto já jsem, tomuto jsem velmi kritický, jo, a toto se mi fakt nelíbí. Jo, že až po roce získáváme vlastně nějaké informace o personálním stavu, který byl v roce 2020. Já bych k tomu řekl, ono to škoda, že to nebylo ty dívá, co by netýkalo jíle, ale... No já myslím, že je to vedení. Já bych řekl jenom, pokud si zrovna ty vzpomínáš, jak to probíráš personální audit, tak jediný já jsem s tím měl problém, my jsme všichni odsouhlasili, to já jsem dokonce navrhoval, že v tom případě, jestli souhlasíme s tím, jak se s tím nalazilo, takže bychom všichni radní, pět radní se měli složit na ten personální audit a zaplatit ho. Protože se jim neřídíme. A ty jsi s tím souhlasil úplně, že... Já jsem ani neviděl, tedy jak jste ukazovali na radě, tak tam jsem nebyl, jo, a ty jsem ho na té radě jsi byl, ty jsou všichni pět radních tam bylo, ty, to bylo až potom na té radě, jo, že jsi tady s ním se vyspal nějak a řekl, že by to měli zaplatit, že ty jsi v tom všechno nemíněl. Ne, kamaráde, já jsem dvě až kvěrky papíru napsali k bodu, s kterýma nesouhlasím, a vy jste mě smetli všichni čtyři ze stolu, a po co vlastně jste si to, že to je v pořádku? Já jsem odešel s kopeným ucasem a to tak teď nevykládí, že ty bylo řečeno, bylo řečeno jasně, že personální změny dělá pouze starosta. No, nic víc, jo. Já jsem se ptal, jestli když někdo přišel o kompetence nebo přišel o některé úkoly, jestli se to projevilo na jeho vyplatě. Ne, jo. Těm se přidalo, těm se ubralo, ale platy zůstaly stejné, jo. Nemělo to nic víc. To bylo celé. Jo. Úplně pravda, protože uzavřeno to bylo, že personální změny si řeší starosta. A do toho nemáme co mluvit. Ne, na to jste řekli vy, že do toho nemáme co mluvit. Ne, to řekla rada, že do toho nemáme co mluvit, jako rada, že to řeší starosta. Tak to bylo. No tak to bylo. To asi neřešíme teďka, děláme personální audit. Proběhl, jak vidíte, dohada, jsme se tehdy ještě dostupní dohada, teďka kvůli tomu vývoj pravidla. Nicméně ten ekonomický efekt to bylo, protože u vás bylo skutečně s tím na té obci, jo, budeme nějaké přeskupení přišlo nějaké. Takže stejně ale ten praxe jako by přibývá a myslím si, že třeba konkrétně, když vzpomenu paní Krasničákovou, nevím, kdo bude o tom, jak dopadnou, kdy to bude starostou, ať by bude do důchodu, ale tak bude o tom, kde paní Krasničáková, myslím, že ne, ale to je krásný, takže tu práci, kterou bych vám nedělal, tak stejně se problém se bude to řešit. No. Jo, dobře, jestli je to ještě k tomu máte, tady pokud ne, ale jenom já věru, to je na vědomí, pan Bole, prosím. Určitě je tady, že měl jsem možnost se tam podívat vlastně trošku včera a tak jsem to běžně prošel a rozhodně tam některé věci ohledně, která to bych možná to opravil paní Výkoškovou, že ona říkala, proto to byla vlastně, že možná se přeřekla a mělo se tam ještě jako pohoř. Ano, Smetník a pohoř byla to na celé té akce a byla to pohoř. Jako to ano, úplně takové technické. Ale já si myslím, že všichni pochopili, že problém byl na tom, na té pohoři. No, snad jo, ale třeba někdo ne, takže jenom to volení na toho pozorování. Ale hlavně k čemu se chci dostat, tak když tam probíhala nějaká diskuze, která je zavřená tady z toho zápisu, což je jako
dobře, že máme jako občana se přečíst vlastně, co tam přišlo na předkům a tak dále, tak mě prostě mrzí, že ačkoliv vlastně spolek zachování na to krajiny se nekalkuluje třikrát jako po zahájení té petice, a když tady prostě přišly ty diskuze, jako když vlastně bylo dostaveno to kácení a probíhaly tady jako jakési diskuze, jestli teda obecně bude pokračovat nebo ne, a už na podzim roku 2020 dokonce nechali to otisknout v zašovských novinách to své vyjádření, jelikož byli jako taky tím způsobem na ně byla potřeba jakýsi díl tyhle, že se nějak nevyjádřili k tomu povolování kácení, a vlastně tady to znovu opakuje výpadná kvalitěna už ale o asi půl roku zase později. A to mě mrzí zase v podstatě to samé, tak jak byli napadnutí na podzim, že se nějak nevyjádřili, tak tohle já tu musím prostě uvést na pravou míru, ještě teda znovu. Nebylo to tak úplně docela hodně, protože to kácení bylo rozdělo. Ale vrátíte se zase, mluvíte 3 minuty a... No tak ale to, já jenom jak to všichni jako pochopí, víte, protože není to tak, jak to tady uvedl ten nebo vysvětlil pan Těhán, že spolek se k tomu vůbec nějak nevyjádřil. Tak to není prostě tak docela pravda, nebo není to vůbec pravda. A je škoda, že vlastně pokud bylo náplní předzkoumat to opravdu předpokládám objektivně tady tu záležitost, tak jestliže půl roku potom, kdy ten spolek potisknul vysvětlení a obhajobu, že teda měl snahu připomínkovat to kácení, že chtěl a počítal s místním šetřením, ale to prostě byl taky odbyt, jo, že je to všem známo. Tohle všechno popisuje v krátkém článečku i v zašovských novinách, takže mě prostě mrzí a chtěl bych tady jako apelovat na to, že ten zápis je takhle neobjektivní a špatný a měl by se prostě opravit a říkám to jako, snažím se i s pokorou, prostě, ať se nikdo se snad nebude zlobit, že prostě tohle není bohužel objektivní, jo, a je to mrzí. My jsme neměli důvod nevěřit tomu, co říkal pan Těhán. Jestli vy říkáte, že on to řekl špatně, tak a že bychom to měli prověřit, tak já to budu mít jako námět, v podstatě není ještě konec volebního období, tak do další komise nebo výbor, které to musíme prověřit. No, bylo by dobré k tomu dát nějaký dodatek, protože není to prostě pravda, bohužel. Když se tam tady, já teda se baví již o mě, ale já bych tady nechal, co jsem na tom neřekl správně, nebo jako co jsem zatajil, nebo vůbec jsem nepochopil, teď o to jde. Protože to, že jsem řekl, tak to bylo a tak to je. Dobře, tak tady, lež by já to jako situoval, ale jsem předpokládal, že to bude pochopeno, tak u nás je tady ten odstavec, diskuze, jo, že stavka na obci nebyl nikdo, ten se jenom dotazuje a pak je to teda pan Těhán. Pozemkový úřad podal v roce 2018 na obec Zašovou žádost o povolení kácení. To dělal náhradní, ale špatně, protože do rozhodnutí nenapsal, že se bude provádět náhradní výsledba. Bylo tam pouze uvedeno, že se to bude realizovat podle projektu. Tohle jako nerozporuju moc nějak až to další větu. Také spolek za krajiny rád Zašové, paní Volkova, byla účastníkem při povolování kácení, ale nějak se k tomu nevyjádřila. Takže spíš vlastně tuhle větu... Naše kůže je tam úplně v pořádku, já nechápu, mě to na něj v pořádku. No, spíš, jako ono je to pravda a není to pravda, protože oni se tam o to zajímali, no. A chtěli nás podklady, ale byli od lidí jak na obci, nebo obec by poslal na podniku, když se tam je vlastně taky... To je to, od povolení krácení řeší pouze obecní úřad, takže na žádný pozemce úřad určitě nebyl odkázání. Byli účastníci řízení, nebo jinak, řízení začíná tak, někdo podá žádost, obec zahájí řízení. Obec zahájila řízení, napsala, že zahajuje řízení spolku, ale spolku. Dobře, spolek má čas na vyjádření, jakékoliv dodatky, písemně, nevzal nic.
nevadí, když by se k vyjádření obec, když nic nedošlo, napsala rozhodnutí, které opět poslala spolku a opět spolek má 15 dní na to, aby napsal k tomu nějaké vyjádření nebo že s tím nesouhlasí. A ani jednou se to nestalo. Jako nevím, jestli jsme měli jít a pro ty věci chcete opravdu něco na to do nezervu. Takhle. Částečně dá se říct, že máte technicky pravdu. Nicméně v celém tom kontextu to takhle prostě není, protože jako jakoby řečeno jenom to A a bohužel není řečeno to jako B. Když bych měl teda navázat na tu technickou, jakože že to je teda správně, tak můžeme zrovna dodat, že tohle rozhodnutí jo, technicky, tak jako popisuješ, že přesto, že stejně nezákonné, protože nebyl posouzen krajní rád, vy jste neměli právo vůbec, vy jste neměli vůbec právo, ale ano, a to jsou ty věci, které tam mají být teda dodány a chybí tam, jo, není to objektivní, takhle jak jsem to napsal, to povolení ke kácení je nezákonné, objekt je, protože nebyl posouzen krajní rád. Tak to vlastně proto to celé bylo zastaveno, ta akce a tak. Tím tehdy vám přišel ten spolek, jako že nebyl proto ten krajně rád, nebo co jako? Tím teďka přišel až někdo po mých letech, jako to nám nastupilo. Ne, já si myslím, že to radši se, jak to bude pokračovat?